pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u dalšího pohledu na hru Vanishing Realms. Pokračujeme tam, kde jsme skončili. Já jsem si dal jenom maličkou pauzu, protože upřímně řečeno natáčet tohle v malé místnosti, kde je poměrně horko, v regionu, kde je horko, s headsetem, ve kterém je horko, není zrovna ideální, ale to vůbec nevadí. My se teďka půjdeme podívat samozřejmě nadal, máme luk a dobrou náladu, a to je to hlavní. Takže jdeme rovnou na věc, já se k vám otočím zády, ale neberte si to tak osobně. A jdeme dál. No tak tady to teda vypadá lákavě. O, venek! No tady je zase krásně. Tady je nádherně hřib. Pohodě. To ne. Chlapče. Cing! Tak to ne ale. Tak, teďka si dostal hladičku, co? A je dole. Easy peasy. Nějaká kytka, kterou určitě můžu sebrat. Tak ne. Tak ne, to nevadí. Tak, co tady máme za písmenka? Strom z listy, které neustále padají, má tajemství. Secrets má dvě tajemství, které chce mít pro sebe. One unlocks buried chest. Jeden odemyká nějakou zakopanou truhlu. A další odpočívá at searching feet. On si prohledat nohy. Si vezmu. Prostě do inventáře. Tak. Paráda. Že nějaký strom má tady nějakou, ale jedno. A tam, že to není přímo tady. Takže strom, ze kterého neustále padají listy, hledáme. Aaaa, má noha! To dožuje. Pohodě. Vyřešeno. To je zase nějaký bordel. Nechci, mám toho dost. Bude jednoho nehodit. Můžu to rozbít? Můžu. A další písmenka. To znamená, jo, že jsem prostě dobrý. Ale kam mám jít, mi neřekli. Strom, ze kterého neustále padají listy. Skrývá tajemství. Ale jaké, to nejsem si jistý. Ha! Shakespeare. Ale tady je další cesta. Pojď, chlapče. Au, co? Tak, ještě někdo? Ještě někdo? Vypadá to, že ne. Oho, ještě někdo? Sakra. To nelze vyřešit jinak než lukem a šípem. A mě. Pohodě, tyhle, to je doč. Dámy a pánové, pokud by nastala zombie apokalypsa a my se museli vrátit ke těmhle zbraním a opustit ty konvenční pistole a tak dále a potřebovali jste nějakého lučišníka, tak mi dejte vědět. Tak jdeme další. Pohodě. Ha! Pojďte na blbečku. Tak to bylo celkem těsně, ale taky naposledy. Paráda. Paráda, máme. To znamená, tady máme letvar. To je kamarád, dobré, popu. Tohle by kamarád neudělal. Tohle by kamarád neudělal. Hečo, jo, dějte se na tu hlavu. Jednoho dne. Proč se nebráníš? On je to healer. Teda, možná bych měl říct, on to byl healer. Pohodě. Já chci tu vaši hůlku. Na kouzla. Musím u nás rušit channel, aby to kouzlo nevykouznul.
pohodě. Tak co to je? Pidžun! Bože můj! Můžu se najít, nám pro životy rostou. To mělo stačit asi na chvilku. Co jsi to proved? Ok, ohnivé koule nejsou kamarádi. A je role. Tak konečně. Si můžu si tady tohle, doufám. Jeden. Druhý. Tohle si taky vezmeme, budeme hledně potřebovat. A můžeme jít. Tak. Brál. Tady bude nějaký bonus nahoře. Kajus bonus. Dragonfire wand. Kolik mám peněz? 385. Teď mám vzít tolik peněz. Co kdybych to prostě ukrát? To ty na gold. Tak jo, tady nějaký celník, který to vydá. A hele, koho pak to tady máme? Pan neprůstřelný. Cože? 3 životy, tak no to ne. To ne. Akorát jsou tu 2, což je trošku problém. Neměl jsem ten meč druhé, myslím si. Co ty na mě koukáš? Musím se chránit před tím čaškem. Ještě jeden život. Ty ale hnusné zuby. Ty jsi tu na tebe. Tak pojďte, pojďte. No pojď. Už takový kousek jenom. Tak, to už nestane. A co ty tady, ty smolíku? Nice. Parada, potřebovat peníze. Proto ty kostlivci jsou mi k ničemu. Tak já si přehodím ty zbraně, je tvoje. Tak, parada. Koli, potřebuji každý peníz. Za 20 let získá nějaké ty diamanty. Možná. Když do toho možná pořádně struhnu. Pořád ne. Budu pořád krumpáč. To by špatné hře. Oh shit. No tak to jo. Ok, můžu to... Jsi žádat velký? Jsi ale hodně velký. Tak tímhle to nevykryju, dobře? Tak to asi taky nevykryju, jeden život říkáš? Ty říkáš jeden život, já říkám... Svačinka. Kolik máš životu? 8? Ještě stále to jenom rozkvič. To bych nechtěl nemít pro rozkvičku. A jablíčko, a moráky, co to je pomeranč? Těžko říct, i se slupka úplně. 20 na životu, abych si dal ještě... Ještě tady mám jedno jablíčko, no a se pomeranč. Mňamka, ok, takže tohle teďka dáme bokem a vezmeme si tuhle věc, to bude asi ano, lepší nápad, bojovat. Ale musíš se bránit, chlapče. To si nebyl připravený na to, že někdo přijde s lukem, co? No jo, no. Blbý. Blokuje. Blokuje, dodžuje. Ale čas je na mé straně, chlapče. Kolik mám životu? To je, kdyby se to dělat ještě jednou ručně. Tak pojď. Jsi ale fakt velký. Dobrý. To je pecka, co? Musím fakt ujívat, protože... Tak teď se tomu dožnu, ale moje koleno. Nevadí. Tak co je? Au, zeď. Jakže mi to zvedlo? Tak, asi na život. Pitomče.
To je nebezpečný skill, tohle. A zabudnu od meč. Nepotřebuju fitko. To nestačí. To pohodě stačí. Zase písmenka. Nějaký čtenář, nedobil dub. Owner of locked dwarven chest sleeps in the mines eternal rest while secret key waiting near is clear. Bude tady nějaký... Aha! Strom, ze kterého neustále padají listy. Klíč! Tak, na to nám potřebovat jiný nástroj. Tak. Výborně. Jdeme dál. Tady viděl spíte... Krupač! Tak když si myslíš, že tahle nebude lepší, tak bude. Nice. Ty vole, to snad ne. Já fakt mají těžím diamanty. Ach jo. Kolik za to zlata? Dost, to budu moc rád těžit diamanty, když za to bude tolik zlata. Takže dámy a pánové, v dnešním kolo do Minecraft se podíváme na farmu na kostlivce. Myslím si, že to je něco, co jsem chtěl udělat už hodně dlouho, myslím, že to bude OK. Takže jo, dneska uděláme farmu na XPčka a potom si uděláme cobblestoneovou cobblestoneové zdi a redstone. Uděláme všechny. Všechny redstone uděláme taky. To ty. Tak jsme darmany, vole? Ještě se bojovník, kdyby byl dělný, tak mě vyhodí. Druhá. Dwarven Brothers, ano, to jsou trpasličí bratři. Dobře, takže. To si schovám. To nebudu potřebovat, ale na to ten klíč budu. Nice, kladivo. Tuk, tuk, kdo tam? Sterák, sterák, vole, bolest. Spousta zlata, to by mělo stačit na tu speciální zlatou věc. Na tu dračí hůlku, ale budu potřebovat. Tak jo, máme vytěženo. Můžeme jít zase domů. Mám dost peněz? Mám. Jdeme dál. Teda respektive. Co vy tady? Kdo vás pozval? Kolik dává kladívko? Dost? Na co štít, když máte kladivo, vole? Oh shit. Ono hýlnul. Ale ne. Musíte damageovat rychle. Ty vole. Na co štít, říkáte? Ale není to tak špatný napad. Přestaň healovat! To snad ne. Jo, musím nějak strašně rejtnout, rychle. Není nesmrtelný. To de facto v tenhle moment je. Ty vole, ale tak musím mu dojít mana, ne? Tyjo, to je puška. Zabíjet kostlivce. Ne, nehýluj ho. Tady budu půl, ne? Tak pojedem na to znova, chlapče. Ty na mě nečaruj. Taky dávám, to stejně víš. Tak. Dobře. Tam ještě jeden, ale. Takže, když jsme tady pana healera. No pojď. Nebudeš se healovat, pan healer dohealoval. Navždy. Tak, tak asi máš tady dobrý meč. Štít. Špatná ruka. Takhle. Nebyla zabít, pánové. Jdeme nahoru pro dračí hůlku. Ahoj. Oh. Ty vole, 50 manet to stojí? Rost. To by mělo stát za to. To není moc dobrý. To je nějaká mana, zílo many. Ty vole. Je to něco na manu, že jo? Přidal mi to manu. Sakra nepřidala. Ta bunka se celá spálila. Jemej. Kolik vás tu je? To taková bojová se všema najednou? Přece nemůžu. What the fuck? Klid. Klid, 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 klid. A pojde. Pojedno. Hezky do zady. Hezky do zady. Tenhle týpek má málo životu.
always. Já taky nemám moc životu, půjdu zpátky. Vy smradí. Vy smradí. Vy smradí. Tak kdyby jsme měli? O, zlatá cihla dokonce. Zlatá těhla. Zabil jsem ti kamarády, jak to, že ti to neděsí? Ty bys by měl být absolutně vyděšený. Tak, pojď, jeden život. No, bojuješ dobře. Respektive, bojoval jsi dobře. Tak, dámy a pánové, a jsem se tímhle, což by měla být, což by měl být vstup, jste tamhle, že jo? Jo. To by měl být vstup do nějaké velké vejsky, do nějakým velkým bosem, ale to si necháme najít. Já vám moc krát děkuju, doufám, že se nám tohle hra líbí, pokud máte zájem o další pohledy na toho velkého bose, což možná bude konec, je těžko říct, nevím. Tak prosím, vyjádřete svůj názor, já vám moc krát děkuji za pozornost a doufám, že se uvidíme i u dalšího videa.